Takže máme naložené, čas běží pro základní pokus z Tomáše Kačírka z Chomutova. V základu na 35 se připraví Rudolf Perkl z Lokomotivy Kepler. Základní pokus Tomáše Kačírka, dobrý. Prosím 34, kdo máme na činku pro druhý pokus. Takže změna 35. Thank you.
zamę. Thank you.
všechno. Tak jde to základní podpus, je dobrý. 71 kg zůstává na čísle pro druhý podpus Aleša Hudenberga zamířová, po něm se na 72 připraví Angulář. Takže Aleš Hudenberg zvyšuje na 75, vynaložíme 72 kg na činku. Angulář pak zvýšil, ale na 72 nám nastoupí ke třetímu pokusu Jakub Hanza z Teplic. Činka je opravená, zpírá Jakub Hanza, Teplice. Připraví se Aleš Hudenberg. Do konce trhu této skupiny nás bývá posledních dvě pokusů, po nich bude následovat 10-minutová přestávka před nadhozem. Thank you.
zastávka před Hradcem. Nejnižší zákrok bude 44 metrů. Poprvé nám spírá Aleš Hakenberg. Ale co by mi tam udělali? Pořád, udělejte mi tam.